skutečnou práci s novelou, stačí, když revokujete své hlasování, stačí, když teď ho zpochybníte a budete hlasovat jinak. Takže ne slova, ale činy a přistupte k nim prosím hned a máte to hotovo. A právě u jiného zákona jsme viděli, že výklad vládní koalice o tom, co je zpochybnit bezprostředně po hlasování, je až do hodiny a půl, takže času je ještě relativně dost. Takže čekáme na to, jak teďka řeknete, že tedy revokujete hlasování a pojďme hlasovat znova a můžete se opravit okamžitě před celou veřejností. A závěrem ještě k panu kolegovi Kalouskovi prostřednictvím pana předsedajícího. No, teď sice slyšíme projevy, co se tady stalo, ale není prapůvodem tohoto problému to, že se tady koalice ČSSD, ANO, KDU-ČSL, TOP 09 a ODS domluvila na služebním zákoně, kterým umožnila politické náměstky a politické tajemníky. Jediné hnutí Úsvit hlasovalo proti. A teďka tady slyšíme srdcerivné projevy, co z toho vlastně vzniklo. Takže jsem chtěl jenom připomenout, že tu platformu, ten základ, ten podvozek k tomu, aby jsme vůbec mohli hlasovat o tomto zákoně, na kterým se tady dneska přehadujeme, jste položili vy, představitelé pěti stran, které jsem tady jmenoval, a výsledkem je potom samozřejmě tyto další problémy. To znamená, není tomu tak, že by tady mohli za všechno ti ostatní, najednou se to zúžilo jenom na trojčlennou vládní koalici, no znova bych připomněl, že minimálně ohledně tohoto zákona tady byla koalice pětičlenná. Děkuji za pozornost.